Wow, pane jo. Tak tady to je doopravdy skvělý výhled. Ta věž, ten orel nahoře, tohle to mě snad nikdy neomrzí. No nic, dámy a pánové, já vás vítám u druhého dílu ze hry Palworld. Já vím, je to neskutečné, že vyšel z nějaký hry konečně nějaký druhý díl, ale jo, jsem tady a nějak jsem se k tomu dokopal, takže doufám, že to oceníte. Proto bych vás poprosil, jestli byste mi nedali náhodou like, odběr, zaškrtli zvoneček a napsali nějaký pěkný komentář, protože pod tím minulém hned asi do 2 hodin tam bylo i 2 krásný komentáře a spoustu lajků, za což vám strašně moc děkuju. No nic, ale aby jsme se snad vrhli na to hraní. Jako první věc, co bych dneska udělal, je 100% to, že bych si někde postavil domeček. Což já jsem se teda ještě chvilku na tu hru díval a měly by tam být teda všechny možné suroviny na začátku, ale ve finále to stejně budeme mít další suroviny, takže jako myslím si, že nemáme kam spěchat a asi se půjdu ještě podívat tamhle někam dál třeba a uvidíme, no. Jejda, já jsem hladový, jo, OK. Tak se najíme, hele, co tady máme? Hele, borůvky. OK. Nice, tak. OK, takže... By the way, ale prošel jsem tady bránou, takže by tady možná mohly být i nějaký nový Pokémoni, ale uvidím. Cestou furt ale sbírám suroviny. Ale zatím tady teda nikoho nevidím. Tamhle Kativa, OK. Tamhle Tučňák. Jo, zvonu jsem sebral, dobře. Je tamhle nějaká opička. To jo, já bych si ji strašně moc rád vzal, ale on je tady takový problém, já jsem už plnej a žádný Pokémony své nechci vyhazovat. Hele, to je sloník. Ježiš, tak ten teda vypadá taky hrozně moc milý. A zase je to vodní Pokémon. Vypadá to, že vodní Pokémoni tady budou asi úplně ty nejrostomilejší, protože ježiš, tak ten je fakt krásný, to jo. No, tak určitě, jen co prostě někam si ty své Pokémony uložím, tak 100% si jdu chytnout opičku a sloníka, protože tady to se mi fakt neskutečně moc líbí teda. OK, tyjo, tak já už tady teda přicházím a tady je normálně nějaký zničený hrad. No, tak jako tady se mi to hodně líbí. Jo, a jen tak mimochodem, je mi zima, protože jsem úplně nahej. Úplně. Ale úplně. No... Zničený hrad? No... Tak jako tady se mi to hodně líbí. Jo, a jen tak mimochodem, je mi zima, protože jsem úplně nahej. Kámo, Úplně. co jsem to vymyslel, ty vole. Ach jo. Zdar lidi. Tohleto je... Ne. Prosím, nevypínejte video, nerušte odběr. Já mám jenom rozbitý humor. Já se ještě teda tady vezmu ten fast travel, protože to bude určitě něco, co budeme chtít. No a tady pokud bude nějaký slušný plácek, tak asi jako nemám problém s tím to tady postavit, ale tady to je docela pěkný plácek, já se ještě podívám na ten hrad, protože mi to tady přijde trochu malý. Hele, tamhle čestka, nice. Takže tady ještě deníček, den 3, dobře. To se dá docela očekávat, hele, trošičku si tam doskáču. A co tu máme? 75 coinů, 3 palspáry a nějaká polívka. OK. Ale já se radši vezmu, ale já chci vyzkoušet někoho jiného. Tak když je ta zima, tak vezmem zimního tučňáka, protože ten je ze všech nejrostomilejší. A jak to tu vypadá? Máme nějaký další vodní Pokémoni. Ale... Wow, tyjo, počkat, to je to hezký. To je ten, co tamhle plave všude. OK. Nice. Hej, ale tady je to fakt docela dost pěkný. Tady to postavím. Jenom ty mi tady přicházíš, kámo, takže... Prosím, vypadni. Tak. Jo, děkuju, tučňáčku. Tak, no. Rozhodně bych si to tady rád postavil co nejdřív. Takže palbox.
A měl bych to dát někam do prostoru, protože se mi kolem toho utvoří kruh, takže třeba tady. Co? Proč to nejde? Teď mám na to všechny. Jo, aha, počkat. Počkej, vrať se tu nějakou. A teď to můžu postavit. Nice. Počkat, oni za mě už teď můžou pracovat, ne? Yes. Nice. Ale já jí samozřejmě pomůžu Kativě, protože je stále dobrá. No a ještě mi to taky připomíná, že mám strašně moc technology pointů. Takže co já si tady můžu? Hele, nějaký shield, to vypadá dobře. Tak to je nějaká lepší zbraň. Look, šípy, to je 100%. Cloth outfit. OK. Samozřejmě i cloth. Tady to budu potřebovat ty palíci určitě, tady to budu zase potřebovat já. No a to je asi tak nějak jo, ještě feedbox asi. Tak dobře, je trochu blbý, že mi je zima, takže bych tady postavil nějaký malinkatej prostě domeček, jo, který prostě mě ochrání určitě před zimou, takže hele, prostě tady takhle nějaká stěna, jo, tak třeba ještě tady takhle nějaká stěna, tak a ještě by to chtěla tu postel teda. Snad do rána nezmrznu, ale ježi, zas nemám dřevo, no, to je oprus tady v téhle hře to dřevo, takže si natěším nějaký dřevo, abych měl na postel, což je docela smutný teda říct, inflace je reálná, dobře, a dám si postýlku třeba tady takhle sem, a šup, Kativo, pomož mi, děkuju. Tak, už to bude dostavěný. 4, 3, 2. And you fail. Jo, já jsem umřel. Aha, no dobrý no. Tak jo. No tak asi sám bych chtěl se respawnout, děkuji. A rovnou si vzít zase ty věci. Můžu, jo, Xkem. Jo, aha. Jo, a já nemám střechu, dobře, beru na vědomí. Tak jo, měl bych si tady nějak vymyslet, jak ten meček bude vypadat. Možná, že si říkám, že tohle nebyl tak úplně dobrý nápad, takže já to možná udělám radši takhle. Ale nejdřív bych měl teda podle mě spíš natěžit dřevo, no, takže... Jako, cestování časem vám fakt závidím, protože už teďkon vím, jak to velký bude oprus. No tak jsem teda něco potěžil, jak můžete vidět, jsem skoro přetížený, to můžete vidět tady, jak ukazuju kurzorem. 340 kg z 350, mám 85 dřeva, takže už bych jsem to tady mohl nějak jakože zkonstruovat, ale mě zajímá ještě tady to, co to dělá. Jasně, takže jsem si můžu dávat ty palíky. Nice, dobře, dobře. To se mi líbí. Hele, tak si sem dáme tu Kativu, ta byla hodně užitečná tady pro mě. Jo, a máme tady i nějaký úkoly, že mám postavit wooden chest. A já jsem přetížený. Jak to, že jsem měl předtím 350? To jako... Aha, počkat. To je docela ale game changer, ta Kativa vám dá totiž vždycky o 50 kg navíc. Tak jo, ok, tak Kativu si nechám u sebe a místo toho nechám pracovat ovečku. Ta tady bude spokojená. Ok, takže začnu teda základem, jak bych to tady chtěl mít třeba velký. A viděl bych to, že takhle. Počkat, musím pravý tlačítko, takhle. Takhle si myslím, že jako by to mohlo být docela dost dobrý. A dal bych si to 4x4. OK, takhle je to podle mě fakt úplně v pohodě. No a ještě teda bych rád udělal tu postavu pro palíky rovnou, když jsem tady. Takže... Tak. A tak. Pojď to postavit. A tady to zničím, protože ta postýlka úplně jinam. Ta postýlka... já radši postavím nejdřív ty zdi. Tak, úspěšně dostavěno. Ještě mě teda čeká střecha
Ale tady to jsou teda podle mě dost dobrý základy. A co je to tam za Pokémon? Aha, počkat, to je potulný obchodník. Ahoj. Vítej, mám pro tebe dobrý itemy. Aha, takže od něj můžu nakupovat. OK, dobře, nakoupíme. Můžu od něj koupit víty, egg, milk. Nevím, podle mě tady nic moc nepotřebuju. Takže asi díky, hele. Klidně se tady ale můžeš jako zdržet, jo, mě by to nevadilo. No, takže já bych ještě možná šel ale něco natěžit, protože dřeva není nikdy dost. Jo, tak tady to je můj barák. Doufám, že se vám líbí. Tady ještě jsem tam teda dodělal i tu střechu, ale tady máme toho sloníka a toho já bych moc chtěl, takže sloníku, pojď sem, mě normálně tě líto i mlátit, ale jinak bych měl malou šanci na to tě chytit. Tak pojď sloníku, pojď. 100%, její, máme sloníka. A to bude možná i ten první, kterýho si chytím jako víckrát, protože to bylo dobrý. No ale pojďme se držet ještě tuto reálu. Takže chyť 5 lambalů, to jsou ty ovečky. Ty kráso, mám se zvýšit level pomocí toho, že chytím 30 palíků. OK, to je docela dost, ale dobře. A postav tvoji baseku, dokud nedostaneš 7. level. OK. Takže, já bych se podíval ještě i na tady ty mise. Takže postavit wooden chestku, OK, žádný problém, v pohodě. Ale nevím, kam dám storage, tyjo. Tak třeba sem. Třeba sem dám tu storage, jenom nevím, kde má předek a kde má zadek, zkusíme to takhle. A pak uvidím, jak budu stavět ty ostatní, no. Jo, dělal jsem to přesně naopak. Takže to bychom měli. Takže, počkat, čím to může upgradenout? Včkem. Base upgrade, easy, nic to ani nestálo. A můžu si tam dát teda dalšího palíka. Tak si sem dáme roztomilýho sloníka, nebo já nevím, jestli to tady k něčemu bude, ale... počkat. Tady ten tam má tu ručičku, což tam má i ta ovečka, takže... Možná radši použiju tučňáčka pro tentokrát, ale... Třeba potom to bude zase jindy. Jo, aha, on mi nosí kameny. Tak díky, kámo. Ještě bych sem teda postavil ten workbench, protože jako... Nechci nic říkat, ale řekl bych, že to tady bude docela důležitý. A když máme 2 palíky a vidím, jak jsou šikovný, tak si sem dám rovnou 2. Ale já se bojím, aby ještě nebyli hladoví, tak jim tady radši ještě postavíme to korítko. Aha, nepostavím. Tak, teď už postavím. Šup. Tak, a co tady máme dál? Byl to shooty bed? No dobře, postavíme. Počkat. To shooty bed, aha, to je tahle. Kterou si konečně můžu dovolit, normálně já tomu nedokážu uvěřit. Tak hned takhle u dveří, abych to neměl daleko. Tak. Postavte mi to, prosím. No a tady já bych se teda chtěl jenom podívat. Jo, počkat, kolik můžu udělat těch klotů? 2? Tak jo, uděláme 2 kloty. No, tak co si o mě myslíte? Já si jako myslím, že jsem se docela dost dobře oblík. Nice. Docela mi to sekne, tyjo. A už mi hlavně nebude určitě tolik zima, protože na sobě už mám nějaký oblečení aspoň. No nic, ale počkat, oni tu postýlku nepostavili? Tak já si ji postavím sám. Ještě si tady nazbírám nějaký bobule, protože ty jsou důležitý. A taky bych si rád nachytal nějaký Pokémony, jenom chci najít nějaký zajímavý. Aby měli taky palíce co jíst a... Depreso, ahoj. Jseš fakt depresivní, nebo co se s tebou děje? Ježiši, prostě to je ksicht. Bože můj. Oh, a už je agresivní, tyjo. A už na mě Depreso útočí. No tak počkej, Depreso, ale tohle jsme si nevyřídili. Já se tě hezky chytnu a u mě se budeš mít dobře. Můžeš se zeptat tučňáka s ovečkou. Ježiš, abych ho nezabil. 37%? Cože? Teď byl skoro mrtvej.
Teďko, ještě 1, 2, 3 rány. 51%, to už musí být. 69, tak, 86, 98, 100, easy je to tam. Takže, upgrade, boom a jo, depreso na bench. Tak, a teď se mi ukaž. Neutíkej, Ježiši Kriste, pro boha. Tady máte bobule, dělejte si s nima co chcete a deprese co ty dělá. Kámo, doslova já jsem ho teďkon chytil. Teďkon jsem toho depresa chytil. A on hned jde spát, kámo. To, ne, dobrý, ok, hele. Chápu, každý je nějaký, prostě. On teďkon celou dobu odpočíval v tom pokébalu, ale jen se prostě vyleze, tak potřebuje jít spát. To je... Ne, dobrá práce, depreso, dobrá práce. Víš co, pojď se radši zvednout sem, pojď sem. Nemůžu tě zvednout nějak? Počkej, pojď, počkej, tady to šlo. Hele, Včkem ho můžu liftnout. Počkat, co je 4? Jasně. Počkat. A mám tě, teď seš můj. Teď seš můj. Umíš plavat? Počkat, takhle. Asi ne. Tak nic. A ten depreso tady jako... Prosím tě, depreso, můžeš jít spát do svý postele. Nebo... Dobře, dejme tomu. V této epizodě, možná bude trošku delší, já nevím, nevidím tady čas, ale v této epizodě bych si chytnul ještě nějakého jednoho krásného Pokémona, který tady určitě bude. A pak bych to teda ukončil, aby to zase nebylo nějak extra dlouhý. A myslím si, že by to mohla být třeba tady ta veverka, nebo tamhle sova. To je taky hezká. Ale já jsem asi pro veverku, pokud mi teda nebude zdrhat, což vypadá, že bude. Tak já ji chvilku zkusím nahánět a když tak se vám lezu. Došla mi stamina, tyjo. Veverku, na to si budu muset příště vzít luk, což si teda vyrobíme, když tak až v příští epizodě. Takže teď zkusím najít třeba někoho jiného. Půjdu zase zpátky tam, tam budou určitě taky ještě jiný pokaši. Jako je třeba tady ta opička, která si mě teďkon všimla a utíkáme, ale opičko, takhle to u nás nefunguje. Pojď sem. Bum, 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 bum. Sice se brání, ale teda moc jí to nejde, chudince. Pojď pod moje křídla. Tam ti bude líp. A počkej. Hop! Oh, kámo! To je kráso. Tady jeho kámoš je na mě naštvaný, ale... Tak dáme si 1v1. Tak pojď. Já ti věřím. Ale... Pojď. A šup. Level, pojď. Dejte si 1v1, guys. Dejte si 1v1. Ty jsi mě ho zabil? Bože. Kativo! Musíš to dokončit. Jo, to je napínavý souboj tohle. Ty kráso, Kativa dostává neskutečný... A to zase klase. Proč sakra ty oponentský Pokémoni jsou tak chytrý a ty moji jsou tak strašně moc tupý, proboha. No nic, já vím, že jsem říkal jednoho Pokémona, ale tak jako místo v inventáři ještě máme, že? Hele, co pak to tu máme, co to máme? Základní vajíčko, ok, dobře, vezmeme si základní vajíčko. Šup! Další fast travel unlocknutý. Ale já si myslím, že na začátku epizody jsem tady viděl jednoho Pokémona, který by mohl být dost silný, ale nemůžu ho teď najít, tyjo. Tak já ještě chvilku budu bloudit. A když tak vám se ozvu, no. Počkej, mně se neschováš, vajíčko. Mně se neschováš. No, už z těch vajíček začínám mít mnohem menší radost, protože jsou reálně fakt úplně všude v podstatě. Ale ten Pokémon tu furt není, sakra. Ty kráso, počkat, vidíte to, co já? To je normálně Pikachu. Hej, tak ok, Pikachu, ale toho si musím chytit. No, pojď sem, ty, no jasně, ty si myslíš, že mi utečeš? Hele, ok, boom, boom. Tyjo, ale ten se bude bránit. No a což je trochu blbý, protože mě došla mana. Teda energie. OK.
tak už ji zase mám. Máš to spočítaný. Sparky zde. Tak. Tak. Ty kráso. Nevím, jestli ten lag byl vidět i na videu, ale... Bože, já jsem si mohl chytit Pikachu a já ho... Dobrý. Nebudem se o tom bavit, tady to se nestalo, OK. Budem se bavit o tom, že ho zabili tamhlety, který tam fajtějí ty Pokémony. A když už jsme teda přišli o Pikachu, tak si chytím aspoň Quaxilo z nejnovější generace. 75. Nestačí. Dobrý, v pohodě. Musím si příště dávat větší pozor. A teď jsem tady viděl druhýho, který už tu samozřejmě není. No, nevím jak vy, ale já tady to teda vidím jako znamení, že už bych to tady měl ukončit. Takže u tady toho krásného jezera se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak jak už jsem říkal na začátku, dejte like, odběr, zvoneček a dejte k tomu i nějaký komentář, protože u toho minulého videa mi to udělalo obrovskou radost. No, takže asi takhle. Ahoj!